Tak se nám to blíží, kamarádi přátelé. Dneska je poslední den roku 2019 a já jsem si pro vás připravil nějaké svoje poslední video tohohle roku. Jak jsem de facto strávil tenhle ten rok 2019 na svém YouTube kanále. De facto jsem natočil asi 16 videí, které jsou veřejný, nepočítám ty neveřejný, ne soukromý, protože se na mě koukali i lidé, u kterých jsem si říkal, že by to asi vidět neměli, tak jsem si říkal, že pro svoje dobro a svou budoucnost, tak oni říkají, tak jsem to radši zesoukromnil a zároveň si řekneme, co jsem za tenhle rok pokazil, co jsem neudělal, co jsem zároveň chtěl udělat, co se mi podařilo a celkově prostě můj takový menší rewind za rok 2019. A jdeme na to. Ale já si nejdřív tady musím načnout svůj energiťáček, protože jsem strašně žíznivý. Před chvilkou jsem stál, jsou asi půl čtvrtý, já jsem stával asi před půl hodinkou, dal jsem si rohlíček a je to nejvíc v pohodě. Takže já se potřebuji trošičku navudit na Silvestra, že jo? Použiju tady svůj chytrý mobilní telefon značky Xiaomi, abych se podíval, co jsem letos natočil za dobroty. Moje první video roku 2019 bylo před 11 měsíci Chicken Dinner s Network Lagy PUBG. Má to 91 zhlédnutí, což může být, no, patří to k těm sledovanějším kouskům, co si budem. Celkem jsem si s tím videem dal i záležet, ale celkově 91 zhlédnutí na to, kolik mám odběratelů, mám 2301 něco, teďka nevím, prostě 2,31 tisíc odběratelů. A 90 zlínutí na mě je prostě málo. Další video, tady máme rozbalovačku Rode Video Micro. Je to celkem v pohodě, mikráček, má to 80 zlínutí před 10 měsíci. Je to v pohodě, fakt dobrý mikráček, malinký, prostorný. Má i dobrý zvuk, akorát s tím objektivem, co točím, tak je to úplně k ničemu, protože ten má strašně hlasitý autofokus, takže s tím objektivem natáčím maximálně tady přes svůj velký mikrofon Rode NT USB. Fabikec, něco o mé nadcházející tvorbě a prozbě, to mi trošičku nevyšlo, co jsem tam říkal, říkal jsem tam, že plánu song, nějaký noobský team, nějaký remake, to jsem radši zavrhnul, protože vím, jak dopadl můj oficiální song, který měl asi 15 zhlédnutí. Jo, pouštěli si to všichni chábři ve třídě, ve škole, úplně všichni trolili mě s tím a štvalo mě to. To je stejný, jako když jsem dával fejkový video, že končím na YouTube, taky si mě dělali prdel, promiňte. Takže takhle to říkám. A nechci mít na svém kanále nějaký cringe, za který bych se po 5 letech styděl. Protože mi stačí, když se kouknu na svůj tutoriál, jak se změnit skinu Minecraftu, to mi stačí ten můj hlásek roku 2014. Tak, 5 let na YouTube, to má 200 zhlédnutí, s tímhletím videem jsem strašně spokojený, protože de facto popisuje mých 5 let. Z názvu de facto se dá vydedukovat úplně celý video. Dá se s tím fakt záležet a dokonce i lidi mi ho chválili osobně, do očí mi řekli, že to je prostě dobrý video, tak jsem si říkal, že jo, povedlo se to, takže tak. Další video, další před 10 měsíci, to jsem nějak válel. V únoru jsem nějak vydával hodně videí, co si budem. Jak být lepší youtuber, základy neúspěchu. No, 150 zhlédnutí, s tím jsem si dal záležet, protože jsem to natáčel venku, neměl jsem skoro scénář, měl jsem jenom 10 bodů a musel jsem to nějak okecat. Tu mi za zádama ještě jela motorka nějaká na poli a strašně mě vyrušovala. Ale celkově taky jakože povedený video z mý strany. A líbí se mi, akorát 150 zhlédnutí, moc lidí se na to nepodívalo, co si budem. Dále Random XD CSko, zataženo občas zleva, tyhle ty série z CSka mě strašně bavily a takže rád bych pokračoval, kdybych hrál CSko, ale prostě já už to nehraju, hraju Team Fortress a z toho dělám jiný sestřihy, protože já dělám sestřihy v tom momentu jenom z her, který mi fakt jdou, což CSko už vážně není. Takže nezlobte se, ale Random XD z CSka už nebude. Podívejte se, občas je to fakt sranda se podívat na to, co tam dělám. Tak, Shakes and Fidget, nová třída Berserker, cechovní mazlíčce, nový server. Před 10 měsíci, opět zase únor, 812 zhlédnutí. Jakože Shake má u mě úspěch, pokud dělám video o nějakém updateu, který vyšel třeba před jedním dnem, nebo prostě ještě toho dne, ale na normálního Shakea se mi nikdo nepodívá, protože proč, že jo. Takže Shake jakože měl docela úspěch, 800 zhlédnutí,
Říkám si, OK, OK, lidi to taky chválili, asi nějak 30 lajků, což je celkem i v pohodě. Tak jdeme dál. CSGO Wingman, další XD, protože to byl zase takový sestřih, ne z kompeťáků, ale z Wingmanu, takže Wingman XD, kompeťák byl Random XD. Moje nejpikantnější hra, jakože jo, 200 zhlídnutí před 9 měsíci, to mohl být březen. A jakože 200 zhlídnutí na moje poměry jsou celkem velký číslo. A teďka už se to trošičku stenčuje, protože jsem nějak byl 4 měsíce neaktivní. A máme tady, já tu hru prostě miluju, Team Fortress 2. To jsem začal hrát o velkých prázdninách. A já se jenom podívám, kdy jsem to poprvé zapnul. Zapnul jsem to 6. července 2019. Poprvé jsem tohleto zapnul a říkal jsem si, ježiš, já jedu prostě do starých kolejí, prostě tohleto mě naplňuje. Tak jsem to začal hrát. 154 zhlídnutí, už se to začínalo nějak rozjíždět, ale po 2 měsících, což mohlo být září, už začínaly moje sestřihy s Team Fortress 2 a tady už to začínalo lítat. První promakaný video, 90 zhlídnutí, ještě toho měsíce, to mohlo být taky září, to bylo na moje narozeniny, 135 zhlídnutí, což už je lepší, ale pak už to tady začínalo zase kolísat a chlábnout, prostě slábnout. Užitečné nastavení, jak se na češtinu a prostě tyhle ty blbosti, jak se nastavit celou hru. 60 zhlídnutí, montáž, na kterou jsem se dal taky záležet před měsícem. 80 zhlídnutí a další montáže před 4 týdny, 109 zhlídnutí. Moje další promakaný video, taky montáž ze hry Team Fortress, 57 zhlídnutí. Jakože já ty montáže miluji, baví mě, doufám, že i vás baví, že je dělám, že se nějak jakože bavíte tím, jak prostě tam lítají ty hlavy, já nevím, jak to dělám. Ale prostě nemám prostě zapotřebí dělat něco, co má pod 100 zhlídnutí. Ano, baví mě to, chci to dělat, ale prostě nevidím v tom důvod prostě. Nevím. A teďka můj asi největší fail za tenhle rok je 30. prosince 2019 Shakes and Fidget. Je to tady už jeden den skoro, má to 24 zhlídnutí, poměr lajků, dislajků 6:1, komentář jeden. A tady jeden typeček píše zrovna, jestli bude další Team Fortress 2. Nebudu ho zmiňovat, protože GDPR. A já ti říkám, mistře, že videa z Team Fortress budu je točit naplno a budu na ně dělat úplně všechno, například třeba nějaký, nevím, taunty v reálu a tyhle ty blbosti, například třeba ještě nějaký sestřihy, zase nějaký montáže a celkově něco ze hry Team Fortress 2. Takže co si říkáte, že si udělám na rok 2020? No, je to celkem velice těžké, protože já cokoliv si řeknu, tak de facto nedodržím a já de facto tomu nechám volný průběh. Říkám jenom, že prostě v roce 2020 ty videa s Team Fortress budou prostě pravidelnější. Pokusím se zlepšit tvorbu a celkově i svůj content, protože nechci dělat něco, co nebude lidi bavit, protože když jsem si zakládal YouTube v roce 2014, bylo mi asi 13, tak jsem si říkal, že chci lidem pomáhat, chci je bavit a nechci být nudnej YouTuber, který prostě akorát hrabe peníze. A to je další bod, peníze neberu, protože na začátku YouTube jsem jakože měl dukátky nějaký, jakože nebyly moc jakože objemný, ale na moje potřeby to bohatě stačilo. Viděl jsem si třeba na tenhle ten fajnový mikrofon Rode NT USB, pak jsem se ještě viděl na ramky do mýho bývalého počítače, který už nemám, teďka mám novej. Když tak, můžete jakože moje vybavení kouknout do popisku, tam je link na Tumblr, nebo jak se to jmenuje. A takže tak, pak ještě můžete očekovat moji fototvorbu na Instagramu, můžete mi tam hodit srdíčko nějaké, můžete mě sledovat, jak mi to jde s foťáčkem, na který natáčím, a že tak. Každopádně k těm dukátkům, takhle to nějak vycházelo a pak najednou bum, musel jsem mít minimálně 1000 odběratelů, což jsem měl, a pak, že jsem musel mít nějak 4000 hodin za posledních 365 kalendářních dní, což jsem nesplňoval, protože to bylo po přepočtu asi 200, kolik to bylo,
240 tisíc minut za celý rok a já měl asi 160, takže mě to celkem vytočilo, ale zároveň, když veškeré moje zhlídnutí jsem nahrábal na tutoriálech, za který se teďka už stydím, takže mám na profilu na YouTube jenom kvůli tomu, abych vám dokázal, že jsem prostě dokázal natočit 100 tisícový video. Takže tak, dukátky neberu, dělám to ze srandy, z lásky k vám a celkově, protože mě to baví. Protože když už umím něco, tak to chci trošičku podat lidem dál, že jo. Tak a nevím, další cíle si nekladu, protože bych to nedodržel. To jako i v tom minulém videu před rokem, to mohlo být, že jsem chtěl nový song a že budu dělat nějaký funny videa, což jakože... Jo, dělám videa, ale jenom protože když mě bavěj, nebo když prostě dostanu náladu. Takže nějaký video na deadline prostě nenatočím a... Takže fakt říkám, nechám tomu volný průběh a snad se nám v roce 2020 bude dařit dobře. Mějte se fanfárově, užijte si Silvestra, nový rok. A doufám, že v roce 2020 nic nepokazíme, že se nám podaří, budeme dělat samé dobroty a že si tenhle ten rok společně užijeme. Protože 2019, ano, vždycky jsme se těšili na nový rok a pak to vždycky dopadlo tragicky. Takže doufejme, že rok 2020 bude konečně v pohodě a že se nám poštěstí. Takže jo, doufám, že se vám tohleto video líbilo. Jak říkám, užijte si Silvestra, dejte mi lajčík, odběr, nějaký hezký komentář mi sem písněte, abych byl spokojený do nového roku. A u dalšího videa v příštím roce, v příští dekádě. Nazdar! Celkem jsem se s tím videem dal i záležet, ale...